Dobrý den, já vás vítám na Nářadí online a dneska tady budeme takovou rychlou recenzi nového kladiva GBH 187LI. Je to vlastně takový menší kladívko, trošku slabší, 24 J, 18 V SDS+. Tohle je zrovna varianta, dělá se to jenom z SDS+, tohle je varianta One Check, doufám, že jsem to řekl správně. To znamená, že do tohohle sklíčidla přímo do něho můžete dát i válcový vrták asi do 6 mm. Já to takhle hned zkusím zapnout, dám si tam jenom samotný vrtání, takhle si to přidržím a jedete. A teď vidíte, že normálně vylezla klasická kleština. Když to nasunu, tak takhle a teď to můžete vlastně použít s SDS plus vrtákem. Já se to trošičku bojím, přiznám se na rovinu, ale jako funguje to, lidi to chtějí, takže asi dobrý. Má to funkci i samotného sekání, takže tam můžete dát i sekáč, můžete s tím sekat. Tady je potom displej, který už asi od Boše vám je povědomý. Je tam zase zelená dioda, ukazatel baterky a teploty. To je důležitý, to říkám u každého toho videa. Když to svítí zeleně, fajn. Když to začne žloutnout, tak baterka už uchází, anebo se začíná něco přehřívat, tak zpomalit, ideálně vyměnit baterku. Když to svítí červeně, tak už opravdu baterka musí ven, už to kladivo většinou vypíná. Snažím se to vždycky dělat tak, že pracuji do té žluté sféry, protože pak už ta baterka je přehřátá a stejně se vám o to díl nabíjí, takže čas neušetříte. Tím tlačítkem dole, tak tam potom přepínáte módy, tam je to buď automatika, tak tam to bude, že prostě to přidává výkon podle toho, jak na to tlačíte. Tohle to bude funkce, která se dá nastavit telefonem. Má to v sobě integrovaný Bluetooth, takže můžete tam nastavovat různé věci, tam bude zase nastavení světla, dá se tam dát potom i takový integrovaný vysavač, to vám když tak na konci videa hodím odkaz, kde jsem to popisoval u jiného kladiva. A dodávaný je to s jednou 5 Ah baterkou, klasickou, není tady pro Core, ale tady se prostě hraje na cenu, takže aby to bylo co nejlevnější. Nabíječka je tam naopak 80-80, tak, nebo 18-80, takže 8 Ah, běží to rychle. Klasický kufr, není tam L-box, ale zase říkám, hraje se na cenu. Takže to je ohledně tohohle kladívka všechno a někdy u dalšího videa, naschledanou.